cosa come me. Thank you.
Za námi je první poločas finálového zápasu druhé Olympijské hry 2013 Sporting Lisabon. Zatím vede. Thank you.
Pokud by se bylo tam slyšeli, ve finále na 3-0. Třetí pravdu na hráč s číslem 9, number 9, Idrisa Sambu. Prosíme o hodnotu vědomosti, co nevidět, začne závěrečný.